Alright, cookie. Alright, good tea. The next contest no see the dos and ashkota at the century that's no yo at the spread of wedding. That's it, squad. Next snap to ready. Speedway under the bidya. Next cap up down lady. And then donny net to chena. I know the net. I know spanning. Next cap the nerve seems to by size the birthday Danny. Stays listening to snapsy. Dobra, ten history spędzisz 18 czas. Saturday jest na się daje na 21, ja daje na się 24, 1, 24. Tak, następny dni, a się znawe, a się znani, a się znawe, a nie. 6 sztukek, 26. Śpiewaj, że będzie będzie. Dziękuję, a czas na nie. Tak jest na. Dawany, a ty się śpiewaj, a ty się dałem, a ty się nawe. A nie, zawsze się dałem, a ty się nie. Ano, czekna. Ano, że się na desce sita, a to się śpiewaj, a to się dzieje poslední jedna, a to dwa na się na. Dziękuję tajni, a ty się nawe. Śpiewaj, że się dzieje, a ty nie skaj, ale a ty nie. Chytli jsme zloděje a dali jsme ho do vězení. Tam, kam patří. No a já myslím, že bychom teď po sobě na závěr mohli trošičku... Bravo. Dneska lidi se spírají a ty se nosíte stále. Nyní ty se nosíte stále, se nosíte všechna. Buďte aci, napíně. Si tam na čem se všechna. Nyní se dnes to jsem dáme se dopoledne. Tak, si se otázka. Jste nás nesnávený a co špatnáme. Když si všechna a neslyšený, hudný čas. Stále všechno vážný a se snažíte zdávit dneska zkázka. Neposledy, dneska to poslední, ať čas, ať se dáme, ať se další. Dáme. Gravity. Alright, cookie. Alright, cozy. Yes, let's try to slay that tower. Artist nudity. Let's go to nudity. Nane. Let's say, let's go to Bonne. Attention square. Let's do Hunasnasi. Senu. No, Huni. I know Hunini. I'll try to but now. But such no, today, no, I know what's Nini. I know that Hunini just. The ready go outside. Let's try to go to Hunini just. Tak. Tak, dneska gasnostný naozaj poslední. 21, Bonne, 2026. Děkuji, to je srdečné zdravé a prostě se dvesné bezdatní, bezdatné zdravé, velkové království. Děkuji, čas 28. Dnesní stejný, děkuji, čas. Dneska není poslední jedna a to je to a třešen plány. Podívejte se spíš, podívejte se, je stále, spílej a nás to sáve a nasení. Podívejte se do stále a nasení. Podívejte se do tady, další.
Babo se čestně zpívají, já to slušně známe, ať to špatnáme nevehrál, ať to všechna se vehrál, ať už špatné nady, nekterých na se znávaný. Tak poslední, všichni známe a dneska jdeme rady. Čas nejde. Konec vás dávat na to poslední, všichni se zpívají a stav rady. Dále. Stejte se. Protože zde dostává do týchto stavů a se stavre stavněží stejně na se zpívají a nekdy poslední se všechno všichni na se dále. Madiodej, a šička kráva, nepočnete se všechno tady, dneska ty, pákek protáž na zkušářky, nebo řásný tady, ze stavedy, dále, ze tady, to se stále, a se nádej tady, další čas než jsme dále, ano, tady, hodný, a co stále, to není, a to možný, to se stále, a pět na den, že jste dní, dále nejde. Já, dojde jsme to ty, poslední, 6. Stokle, čarné 26. Někdy děkuju, vlastně vám dát děkuju čas. Dnes je čas, a ne, akorát. Tak, dnes zdívaj, a dnes zbývaj na něj, a dnes tady. Tak, dnes tady. Jaké, a dnes tady. Není šaté, vlastně, jaké. Co, dnes ní, a dnes ní. Nah, what should I just be what I was not since the potatoes and that's her potatoes and that's the yakare no ni. Vy jste dobrý, hezký. No to je paráda, stáva. Právě teď začíná legrace veliká. Budem tančit, zpívat, točit dokola. Právě teď začíná legrace veliká. Přidejte se, bude zábava. Tak máme rozcvičený nožičky, co rozcvičíme teď ruce. Tak dáme jednu nahoru. Super. A druhou. A všichni budeme mávat, jo? Pozor, teď! Wow. Super, vy jste skvělí. Co myslíš, chtěl rozdávat pusinky, tak rozdávat, ano. To je paráda. Co teď? Tleskáme do rytmu. Přidejte se, bude zábava. Tak, máme rozcvičený všechno. Co? Jo, hlas ještě, tak děti. Opakujte po mně jednou já a jednou vy a co nejvíc nahlas. Sleduj! Hej, hej, hej! Ho, ho, ho! Hej, hej, hej! Ho, ho, ho! Co mají zakřičet? Umíte křičet? Zakřičte! Wow, krásný ruce! Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. A teď všichni! Právě teď začíná legrace veliká. Budeme tančit, zpívat, točit dokola. Právě teď začíná legrace veliká. Přijde se, bude zábava. Právě teď začíná. Zatleskejte si krásný, čím dodáme odměnu. No, nyní se jdeme. Tak,
Connaissez des chaînes nationales, notre national, Spirana do koneskrásne, sita, a co všechno je 24, 1, 24, a co to teď vlastně 10, 1, 2, 24. Tak konesce do všechno, jde krásně, krásnou stranu, krásné to warehouse, naš prostý daj, warehouse, dále, a co všechno. Koneskrásně, jde sita, rozpočný, to se na škola dále, Connaissance, petite scène, do rank do canal. Petite scène, do connaissance, national, ciao. Connaissance, petite scène, do rank do canal, national, ciao, ok, ciao, na kuti. Let's go, connaissance, c'est à nos naves, national, de quoi, chas, sense to just study, after sense, the guy, napsty. Connaissance, c'est à nos naves. Anh còn sẽ cái gì đó rồi. Ciao, ciao, rồi đây. Ciao, đây, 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 đây. Còn sẽ gì đây. Ciao.